Tak uvidíme tady nějaký pokřik. Předzávodní pokřik. Ano, něco jako taková haka v rugby. Tak SDA Sobotince ve svých zelených trzech vydávají vstříc svému osudu na letošních dozvukách. Vodičku si lehce pohlídali, vypadá to, že by to mohlo dopadnout úplně akorát a dopadlo. Už jen ten... Nechali jsme tam a zavíráme v čase 16.19. 16.19, rychleji 15.72. Na to, jak byla pošetřená voda. Co na to říkáš? Tak výstřiky... Bohužel jsme to nepotvrdili sestříkama, no. Výstříkama jo, sestříkama ne. Tak a na základní číslo 1 jsou SDH Dolany ženy. V sestavě koš, svaťule, náběr naty, stroj, flagmoč, natka, Bčka Marťa, rozdělovač Leuš, pravý prout Adelka, levý prout Miška. V kolik ráno vstávali? Někdo 3:30, někdo 4:00. Nějaká vyvolená 5:30, nevíme, která to je, ale